Takže už mi dělá vlastně tam dalšího náhodného vlogu a tenhle vlog bude asi krátký. No, krátký, protože já jsem teď na bobové dráze v... Nevím, jak se to jmenuje, jestli to je někde na Slovensku. Já jedu nahoře až, jdu nahoře, tak to musím vypnout. Doufám, že jsem slyšel, protože tady smakají takový packy. Já jsem právě na Slovensku a jsem někde u Rožomberku. Nevím, jak se tady jmenuje, tady areál jsou, tady to nám podmíně, tady všechno. Tam přede mnou jede bratr. A nad ním jede ségra. A jsme teď právě tady v tom centru, tak jsme šli na bobovou dráhu, tak jsem řekl, že udělám takhle vlog, po cestě se půjdu nahoru. Vím, že bude krátký, pak když tak udělám nějaký další, až budu na chatě třeba. Ale chtěl jsem, abyste viděli, jak to tady vypadá, protože to tady fakt pěkný, tady areál, pak myslím, že půjdeme tamhle na lanovku. Ale i tady jsou takový ty s těma padákama úplně. Hopa. A letí. A ta, a teďka je dobrá kam. Ne, myslím, že to ne furt dneska ptá. A vždycky na mě. Hele, šel bys na to, já říkám, ne, tam, já nesnáším pěšky, abych nešel ani do letadla. Zajímalo, jak dlouho ještě pojedu nahoru. Takže na takový podobný bobový dráze byl Denis Kubík, když točil ten vlog, protože tam byl na brigádě nebo něco. Já nejsem na brigádě, já jsem už na svůj. A je to celkem fajn, včera jsem měl live stream asi 2,5 hodinový, takže to bylo super. A tak, takže super. Dokonce mě tady poznali nějaký lidi, jestli se na to koukáte, tak vás zdravím. Takže si řekl o fotku a já už jsem skoro nahoře, takže já to budu muset ukončit. Takže pokud jsem tento 1,5 minutový krátký vlog, tak mám si, že ještě nejsem jistý, já si už to bude končit. Pokud jsem takový krátký vlog líbila, chcete další vlogy z dovolený, jestli chcete další vlogy z dovolený, tak hoďte like. Když bude do sliku, tak natočím zase brzo nějaký další. Je to tady fakt fajn, na Slovensku je to tady super a zítra vyjde video, zítra vyjde takovej takovej, uvidíte, nechte se překvapit a pak vyjdou zase let's play. Takže pokud se vám to líbilo, hoďte like a šumlidi, já se vám určitě dalším vlogu.